Natáčte ho, ať to můžu dát na YouTube. Už to natáčím. Honzo! Do něj. Já to dám na YouTube, pak. Já to pak dám na YouTube. A váčem. To dám si když bude něco. Já ti dám, že budeš písat Karla. Není, bude protože já nic si neudělám. A co já budu dělat ty? Víš, co to je Boogeyman? To je debil. Ten, že je černý. Tak ještě to je škola. To je Janda. Kamarád. Když něco o Tumovi, a to můžu mít na YouTube. Tuma je teplouš. Buzerán největší. Je to buzerán, který šuká. Ale Kristiánovi. Kristián, je to pupendo s velkým pupkem a nemá to cenu se o něm bavit, protože ještě víc tloustne. Nemluvte. A co si myslíš, kurva, mám ti rozbít koule, to kundo jedna. Ale teďka dáme násilí. Dělej tady, vole, to novej bojový styl, musíte to vidět. Chyťte ho, čuráčka. Sorry, pojďte. Mano. To je štíka na téhle škole. Pane Kristiáne, šikanuju vás. Co to hajtové? Hej do něj, ať to můžu dát na YouTube. Hej do něj, ať to můžu dát na YouTube. Novej styl, rozprta. Katrovce. Vypadá pupendo. Největší pupek na světě. Pupendo simuluje, to to radě. Je dolený, jo. Vykouřilo Jirkovi, víte co, jako jinak dobrý. Jsem bardzo silný. Já ta práva zůstřelí, ne? Ale to nemá ten pupek. Zaři to není, to jde. Co mrdý, vidíš to, Hej, čem na buzerovi. Zavolejte policii, ukradli mi auto. Ne, prosím, smiluj se, nezabijej mě, mám ženu a děti, nedělejte to. A chceš je Boogeyman?